20 dětí narozených v Praze prakticky od půlnoci do půlnoci 1. ledna 2014 slavnostně přivítal pražský primátor Tomáš Hudeček. Je to jedna z velmi příjemných návštěv, kterou mám možnost tady v rezidenci uvítat. Maminky seděly se svými novoročními potomky na klíně, za nimi slavnostně oblečení otcové a další příbuzní. Přestože 1. leden je díky příchodu nového roku považován za výjimečné datum, a matky mu většinou velký význam nepřikládaly. Nezáleží nám na to, jestli 1. ledna nebo 10. ledna. Myslím si, že mě to jednou třeba vyčte, až bude velká, nikdo s ní nebude po Silvestru slavit narozeniny, uvidíme. Neplánovali jsme to, ne, žádný větší smysl to nemá, jak jsem říkal, my jsme rádi, že to mimi se narodilo, že zdraví. Pro řadu rodičů nebylo jejich sváteční miminko prvorozeným. Jsou 2 roky a to je prý nejkritičtější věk na žárlení, což jsem netušila samozřejmě, s tím se všichni nějak zžíváme. Museli jsme mu to z začátku všechno trpělivě vysvětlovat, že se jednak, že se narodí nové miminko a potom, když se narodilo, takže on stále zůstává tím velkým bráchou. Třeba odnáším pampersy, hlídám ho, uspím ho, budem se lechtat. První dítě roku 2014 se v Praze narodilo 11 minut po půlnoci, to poslední, 20., zhruba půl hodiny před vypršením 1. ledna.